To je materiál. No. To dělá, nebude to jak, to, jak ta kašelí se vařila hrnečku dost. Již z dálky je cítit vůni cibulky a dobrého masa na paprice. Ano, jsme na Velkopalovickém gulášfestu 2017, kde soutěží 12 družstev o ten nejlepší guláš z celého okolí. Tato akce Velkopavlovický gulášfest vznikla na základě spolupráce tělocvičné jednoty Sokol a ekocentra Trkmanka. A vlastně ta spolupráce se nám 4 roky daří a jsme rádi, že máme tady i Sokoly, nejenom ekocentrum. Je to 4. ročník, takže znamená to, že tato akce je hodně úspěšná. Když jsme pořádali 1. ročník, tak jsme byli takový nejistí. V loňském roce se nám potvrdilo, že tato akce má smysl. V letošním roce bohužel to trošku zaskřípalo, protože ve středu nám vypadl jeden tým. A dneska ráno zavolal další tým, který bohužel díky bouřce plave, takže nemáme 14 týmů jako v loňském roce, ale jenom 12, ale myslím si, že na té atmosféře to nebude moc poznat a že lidé, kteří sem přijdou, tak ochutnají výborné guláše tak jako každý rok. Profesionální porotu bych řekla, že takové ty základní kameny již máme po celé 4 roky, což jsou naši kuchaři, kuchař Matěj, mistr kotlíkového guláše a kuchař Pepa, zase mistr grillu, takže to jsou takové ty základní kameny a vlastně v předloňském roce jsme oslovili Tomáše Vicana, producenta bobulí, vinařů, protože sem k nám jezdí na svou akci, nebo u nás hodnotí svou velkou vinařskou akci Festwine a přidali jsme k němu i nějaké herecké obsazení. Měli jsme tu Tomáše Matonohu, v loňském roce Pavla Nečase, tomu se u nás líbilo, takže jsme se letos domluvili zase, že přijede, lidé ho mají rádi a je tady z blízkého okolí. Spoluorganizátorů ze Sokola Velké Pavlovice jsme se zeptali, jak tato dnes již úspěšná akce vznikla. Vzniklo to tak, že chodíme jako Sokolí na guláše, tady různě po dědinách, no a tak jsme říkali, proč bychom to neudělali taky u nás tady, Pavlovicích, ve Velkých Pavlovicích. No, tak jsme tady a je to 4. ročník a vždycky tady bývá strašně moc lidí a je to fajn zábava. A jak už jsme slyšeli, na Velkopavlovickém gulášfestu můžeme potkat i filmové hvězdy a producenty. My jsme je zastihli právě na cestě mezi stánky. Já jsem na 1. ročníku, takže jsem na to zvědav. No počkej, my už jsme tady loni byli. Aha, já už si to moc nepamatuju. No, pochopitelně guláš je základ, to miluju vařit guláš, protože člověk u toho vypije 2 litry vína, ani neví jak, než se to dovaří. A je tady kolik, 12 vzorků, tak se těšíme na to, co si na nás letos připraví. A pochopitelně je potřeba to zapíjet dobrým mokem, tak něco na pivu, něco na vínu, až hanba. Pánové nám krom jejich lásky ke guláši prozradili i to, co právě připravují ve své kuchyni, pro tentokrát té filmové. To máme štěstí, že jdeme náhodou kolem, protože za 3 týdny už bychom čas neměli. Pavlík konec konců pomalu nesleze z kola, kde to budou film Bajkeři, který budeme točit vlastně za 3 týdny začínáme, teď už za necelé. A vlastně točíme do konce června. Je to z prostředí ne tolik Jižní Moravy tentokrát, spíš Telč, Česká Kanada, ale je tam i Brno, no vlastně tam ta Jižní Mora trošku je. A kině už to bude 19. října letos. Co by to však bylo za porotu, ve které by nebyli i profesionální kuchaři? Od nich jsme se dozvěděli, co vše se u takového guláše hodnotí a že to není jen o chuti. Takže když jsme si to obcházeli, protože guláše samozřejmě ještě nejsou ve finále hotový, ale už jsou někteří v podstatě... Dá se říct, hotové, takže letos ty guláše si myslím, že budou velmi, velmi jedlé a tu technologii výroby opravdu oni si už vzali k srdci, tady ti naši lajší kuchaři. Jsem rád, že mě opět pozvali do poroty tady, samozřejmě ta kvalita a ta úroveň těch gulášů je každý rok lepší a lepší a doufám, že zvítězí ti nejlepší a my se budeme snažit hodnotit objektivně. U těch gulášů se začíná hodnotit už od začátku, koukáme do těch kotlů, jak začínají třeba s tím základem, jestli tam třeba, když dělá někdo vinej guláš, jestli tam to víno nenalej až nakonec, jestli se ty postupy dodržují, jak mají, už to člověk vidí i na té barvě, když se díváme do těch kotlů. A hlavně se mi líbí, že začínají dělat už i různé jiné guláše, že tady jsou zvěřinové guláše, zabijačkové guláše, segediny, že to není jenom ten tradiční hovězí guláš, jak jsme zvyklí, a že lidi se snaží trošku něčím zaujmout. V podstatě kolega řekl skoro všechno, akorát se k tomu teda ještě hodnotíme, takže hodnotíme program kolem toho, jak oni tady naši kuchařici vaří, výzdobu toho stánku, hygiena samozřejmě, jak kolem toho tam mají.
jo, chuť, vůně, barva, teda celkový dojem. To úplně všechno. Že takhle my to takhle hodnotíme, potom ty body sečteme. Takže trojka a dvanáctka je hodná. Je to relativní vítěz. Akce se zúčastnilo několik set lidí a na své si přišli nejen milovníci guláše, ale i celé rodiny a děti, pro které zde byly nachystány tvořivé dílničky. Počasí nám přálo a my se již teď těšíme na další ročník. Ale